Tak, my odbočujeme na Blizzard, černo-červený trail, tady kořeny. Hop, tady takový výjezd. Tady byli nějací turisti, jsme museli dávat bacha, aby jsme nepřijeli nějaké dítě nebo nesnáhli. Tak tady musíme dávat bacha, jestli něco nejede. Tak, tady bude takový přejezd po louce. Začíná to tady takovýma kořenama. Ty vogo. Teď jsem za to docela dojel. Jsem měl jinou stopu. Tak, zajeli jsme do lesa. Teď to teprve začíná. Kořeny. Tak, tady taková lavka. Takže to je docela dost technický jako. Tak tady vyjíždíme takhle na sjezdovku, ale zase se tady vracíme do lesa. Tak, tady v takových těch lesíkách je to docela jako technický. Trošku přehodíme radši, aby jsme to měli trošku snažší do toho kopce. Nebo je to namáhavý. Zase přejezd po sjezdovce a zase do lesa. Tak beru jinou stopu, ale mě podjelo přední kolo. Oh, ty vogo, co to bylo? Fuj. Oh, kořen je docela ostrý. Kořenů je tady strašně moc. Tady byl takový skok do kořenů. Wow, tak to. Ty vogo, to se docela pokazilo jako. Mě to úplně vyhodilo. Fuj. Tak zase vyjíždíme do lesíka. A hurá za šutrama a kořenama. Oh. Lávka. Tak a teď do šutrů. Tropík. Tady byla taková menší skalka, klopenka. Tak zase přes sjezdovku a do lesa. Tady taková lávka. Tady si myslím, že má být někde dál ta skalka. Taková technická. Ho doženem tátu. Tak teďka jdem po lávce. Fuj. Namáhavý. Jo. Tady na začátku je ta lávka.
tady další lávky. Jo, teďka tady ty šutry. Jsem to málem nedobrzdil. Tak, teďka sem. A tady bude teďka ta skalka. Ano, tady bude. Doufám, že si podpamatuju tu stopu z minula. Jo. Tady je ta skalka. Jo. Pamatuju si stopu, takže dobrý. Bolí mě hrozně ruce. Manuálek. Fuj, jsem spocený docela. Tak, vezmeme to po lávce. Tam byla lavička.